Jan Winkler, Eurocontest.cz. Ahoj Gabriela. Ahoj, čau. Gratulujem za všetkých čitateľov Eurocontestu k historickému postupu do finále. Děkuju moc krát. Děkuju. Aké boli prvé okamihy a minuty po postupe? A první okamžiky byly úžasné. Asi jako samozřejmě největší zážitek byl ten adrenalin čekání na zaznění toho jména té země, kdy mi fakt srdce bušilo, takže jsem už něco takového dlouho nezažila. A samozřejmě pak nesmírná úleva, radost, opravdová taková pýcha a taková nadšenost. To byly úžasné chvíle a emoce a všichni jsme byli nesmírně šťastní. V Štokholme si zažila 2 týždne eufórie a aj slávy. Aké sú to pocity všeobecne? Tak samozřejmě velmi pozitivní pocity. Ta komunita té Eurovize je obrovská. A líbí se mi tady to heslo Come Together, kdy všichni opravdu, jako nezažila jsem tady žádnou rivalitu nebo stres nebo nervozitu, nebo že bych se cítila nějak jako rozptýlená někým. Jako hezká podpora vesměs, jako, kterou máme mezi sebou jako země, jako umělci. Stockholm je překrásný, měli jsme nádherný počasí a fanouškovská odezva je samozřejmě, to jsem zažila naposledy asi, když jsem byla v Superstar v roce 2011, takové šílenství. A určitě jsem si to užila a užívám. Tvojím plánom bolo finále. Dnes je to realita. Aký máš cieľ vo finále? Tak samozřejmě už jenom to být ve finále už je pro nás vítězství, nesmírné vítězství, tak jakoby za nás takovou menší zemi, to je prostě paráda. A teď už ve finále asi jako samozřejmě, kdyby bylo top 10 si myslím, že je sen každé země být v top 10, takže to, kdyby se povedlo, tak by bylo naprosto úžasné a naprosté potvrzení naší tvrdé práce, kterou jsme tady s českým i švédským týmem odvedli. Ale pokud ne, tak ne. Jde o to, že vlastně v tom finále už je to jenom člověk, aby si to člověk užil a tam už je to takové, že super, že jsem se vlastně zúčastnil. Všetci ti budeme držať samozrejme Děkuju. palce. Děkuju moc krát. Děkuju.